Já mám takovou hlášku, kterou se řídím, když se mě nechce. A ta hláška zní: život se odvíjí od toho, jak se zachováš, když se ti nechce. Když se ti nechce, tak tam se právě ukáže, kdo na to kurva má. Nikomu se nechce jít cvičit, když venku je. Každý by si radši zahrál Fortnite, místo toho, aby se podíval na nějaký video o tradování. A jo, prostě život se odvíjí od toho, jak se zachováš, když se ti nechce.